Co budeme dnes vařit? Chlebový. Do. Co na to budeme potřebovat? Chleba, olivy, salám, tvrdý sýr a kurku. Pomazánky, hrozné víno, musené sýr, tavený sýr, papriky, pomazánkový máslo. Do místy dáme tavené sýry a pomazánkové máslo a společně ušleháme. Upřeme jemnou pomazánku chleba, okrojíme kurku, okrájený chleba rozřízneme na tři díly. Spodní díl chleba natřeme vaječnou pomazánkou. Po namazání spodního dílu přiklopíme na něj prostřední díl. Prostřední díl natřeme ďábelskou pomazánkou. Po natření prostředního dílu ten přiklopíme vrchem. Povrch dortu potřeme utřeným pomazánkovým máslem s tavenými sýry. Na boky dortu dáme strouhaný tvrdý sýr. Na ozdobení dortu si nakrájíme papriky, okurku, hroznové víno, uzený sýr, olivy a salám. Na prostředek dortu dáme olivy. Dál přidáme nakrájenou salátovou okurku. Z kousku uzeného sýra stočíme roličky a dáváme je na dort. Nakrojené plátky salámu stočíme do vějířku a dáme na dort. Žlutou papriku nakrájíme na stejnoměrné proužky a zdobíme dort. Červenou papriku nakrájíme na malé špalíčky a zdobíme dort. Kuličky hroznového vína překrojíme na půlku a dáváme je na dort.